Tak dobré ráno, to pouzbuzící čas znovu, trávit nedělní ráno spolu a uctívat svého spasitele, studovat spolu jeho slovo. Já vím, že někteří z vás jste tady poprvé a je to úplně nového, úplně jiného. A si můžu to trošku chápat, jaký pocit máte. A ještě si vzpomínám, když jsme se přestěhovali sem, do Čech, a tak měl jsem pocit, že jsem cizinec, protože jsem byl cizinec. A byl to úplně jiná kultura, jiná řeč, jiný jazyk, jiný lidi. Tak jste stateční a jsme vděční, že jste přišli. Ale než dokončím toto kázání, narodí se na světě okolo 400 dalších lidí. Když připustíme současnou průměrnou úmrtnost, světová populace 6 miliard lidí se každý den zvyšuje o více než 70 tisíc a každý měsíc o více než 2 miliony a každý rok o více než 25 milionů obyvatel. Převážná většina z těchto miliard lidí žila a zemřela, ani se stali nějak známými. Někteří udělali o něco víc, jejich díla, účiny nebo příklady zanechaly dočasné stopy. Pár si činí větší nároky na naši pozornost, jejich skutky ovlivnili tisíce či dokonce miliony lidí. A konečně bylo poměrné malo jedniců, kteří významně zasáhli do dějin lidstva. Patří mezi ně filozofové, vědci, vládci, politici a zakladatelé náboženských hnutí. Někteří z nich, dobří i špatní, se stali všeobecně známými a svým vlivem hluboce poznamenali životy milionů lidí po celém světě. V této elitní skupince je však osoba, která vyčnívá nad všemi ostatními. Nikdo nezná přesně datum jeho narození. Přesto tato událost rozděluje světové dějiny na část označovanou před Kristem a po Kristu. Nikdy nenapsal jedinou knihu, avšak o něm bylo napsáno více knih než o kamkoliv jiném v celé historii lidstva. Nikdy nenamaloval jediný obraz ani nesložil žádnou báseň či píseň. Nicméně život ani učení nikoho jiného se nestali námětem jako obrovského množství písní, básní, obrazů a filmů. Neměl žádné formální vzdělání a přesto byly v jeho jménu založeny tisíce univerzit, seminářů, fakult a škol. Jeho život a skutky byly tak mocné, že každý rok v jednom z nejsilnějších ateistických národů na planetě skoro každý člověk sláví jeho narození. Během tohoto týdnu více než 10 milionů Čechů bude slávit narození Ježíše Krista. To je hodně. A co pro mě? Asi jako křesťan a možná jako Maročan, co je pro mě zajímavé, je, že 10 milionů Čechů bude slavit narozený Ježíše a většina z nich neví proč. Možná taky jako každý rok slavíš Vánoce, ale nejsi si úplně jistý, proč vůbec jsou Vánoce. A dnes ráno vám chci dát 3 důvody Vánoc. Nebude typický kázání, normálně bereme jednu částku písma a probíráme ten text, ale dneska bude mít jiný, trošku jiný přístup. A chci vám dát 3 argumenty, proč Vánoce jsou daleko více než pouhá tradice. 3 pohnutky, proč bychom měli oslavit Ježíše Krista ne jednoročně, ne jenom v neděli, ale i každý den, i každou hodinu. Tak první důvod, proč jsou Vánoce, je existenční důvod Vánoc. Existenční důvod Vánoc. Co se stalo, Markusi? Ty se stal profesorem nebo co? Jo?
existenční důvod, co to znamená. Existenční argument se týká existence. Jo. Ptá se na důvod, proč. Tak pokud máte děti a víte, nebo budete vědět, že každé dítě projde fází, když má tisíce otázek. První fáze se týká totožnosti. Jo. Tatínku, co to je? To je traktor. A co tamhle? O, to je větrný mlyn. A co ta bílá skákající věc, která stále křičí a má na hlavě rohy? No, to je kladenský hokejový fanoušek. No. To je první. To je první, ano, je to legrační. Je to první fáze otázek, jo. A další fáze se týká funkce. A ty otázky mají na záměr jako proč. Proč? Tatínku, ano, synku, co děláš? Holím se. Proč? Protože mi roste vousy. A proč? Protože jsem muž. A proč? Protože mám chromozomy X a Y. A proč? Protože když jsem byl počat, můj táta měl chromozomy X a máma měla Y. Aha! A tatínku? Ano, synku. Jak tvůj tatínek a maminka spojili ty chromozomy? No. A co už říkáme? Zeptej se mami. No. No, tak každý rodiče si vzpomíná, když jsi měl pocit, že jsi chodící encyklopedie. Ale ta fráze a ty otázky jsou úplně podstatné. Dětství. Oni rostou a učí se, jak identifikovat věci, jak pochopit, co to je a jak věci funguje, ale možná nejdůležitější ze všech je, že dítě se učí, že všecko má důvod. Všecko má důvod. Všecko, co vidíme, všecko, co děláme, všecko, co používáme, všecko má důvod. Ty bedny, klavír, židle, kazatelna, co to je? Trička, všecko, co máme, používáme, protože to má nějaký specifický důvod. A zajímavé je, že člověk může žít celý svůj život a ptát se, co to je? Proč to je? Co to je? Proč to je? Ale nejdůležitější otázka ze všech necháme. Když člověk se neptá, ale co jsem já? Kdo jsem já? Proč jsem já? Odkud jsem já? Ve škole ti dávají důvody pro to a důvody pro to. Vysvětlují vědecké důvody pro tohle a dávají důkazy pro tohle. Ale když se ptáš, odkud přišel život, říkají ti, že nějaké částečky se zamíchaly s nějakou chemií, byla nějaká exploze a bum, z toho vyskočila první živá věc. Jestli život je nehoda, jestli život pocházel jen z hmoty, odkud přišla ta hmota? A pokud život je opravdu jen velká kosmická náhoda, proč každý člověk žije, jakože život má cíl a důvod a smysl? Z mého pohledu to nedává smysl. A je velmi, velmi důležitý pro mě a je velmi zajímavý, protože často mluvím s lidmi. V pátek jsem mluvil s nějakým člověkem, nějakým hodným pánem na mostu. A my jsme mluvili o těch věcech a zeptal jsem se, jako, ale jaký je smysl života pro tebe? Jako, proč žiješ? Pro co žiješ? A on neměl odpověd. Má 67. Už je v důchodu. Žil 67 let a on chápe, že všecko, co má, má důvod. Ale nejdůležitější otázka ze všech a neměl žádné tušení. Proč jsme tady? Jestli život je
náhoda. Jestli život, že jsme živí a to, co je v nás, co nás obživuje, jestli to je jenom náhodou. Život nemá smysl. A to nedává smysl, že každý den žijeme, jako život má smysl. A to je pro mě jeden z důvodů, proč křesťanství je tak důsledný. Křesťanský pohled na svět dává smysl. Bible, zdroj křesťanství, dává jasné, konkrétní, srozumitelné odpovědi na všechny podstatné životné otázky. Kdo jsem? Odkud jsem? Proč jsem? Proč je život? Proč je život plný smutku, bolesti a nespravedlnosti? A jak je to možné, že můžeme i poznat, co to je spravedlivý a co to je špatný a hříšné? Proč víme, že zavráždění je zlo? Proč víme, že hlání je špatné? Proč jeden muž chce si vzít jednu ženu a žije ve věrném vztahu s ní? A proč Vánoce? Kamarády, Bible má odpovědi na ty otázky. Má odpovědi na nejdůležitější otázky ze všech. A to je důvod, proč Bible začíná s odpovědí na nejdůležitější otázku. Odkud jsme? Proč jsme? První verš v Biblii říká, na počátku stvořil Bůh nebesa a zemi. Jeden malý verš, který učí důležité podstatné věci. Na počátku. To znamená, že čas, hmota, existence, život, všechny ty věci mají začátek. To není, že věčně existoval nějaký kosmický guláš, který si náhodou vyvinul do člověka. Naopak, další slovo říká, že stvořil. To je přesně opak slova náhoda. Slovo stvořit ukazuje na záměr, plán, úmysl. Ukazuje na důvod, proč sluneční soustava dokonale funguje. Ukazuje na důvod, proč naše planeta má dokonalou vzdálenost od slunce a měsíce. A ukazuje na důvod, proč existuješ ty. A nejdůležitější slovo v tom verši je, že Bůh. Že na počátku stvořil Bůh nebesa a zemi. Bratře, sestry, kamarádi, ten verš ukazuje na důvod všeho. Jo. že jako dítě ví, kdo je táta. Táta ví, kdo je mimino. Manžel ví, kdo je manželka. A každý člověk ví, proč další člověk má velkou hodnotu. Kamarádi, jako chci vám říct, že jestli naše životy, jestli naše existence je jenom velká náhoda, ani jeden z nás má hodnotu. Jsme kosmická nehoda. Tonda je jenom hromada buněk. Jako nic víc. Jako nemá hodnotu. Jako stejný jako kámen. Může ho jako koupit. Jako nemá hodnotu. Ale jestli Bůh ho stvořil, je velmi důležitý. Jestli Bůh, který stvořil Milana, Pavla, Daniela, jestli Bůh nás stvořil, každý člověk má velkou hodnotu. To je důvod, proč jsou Vánoce. Vánoce ukazuje, že člověk má hodnotu. Proto. Ten stvořitel se stal člověkem. Ten Bůh, který nás stvořil, viděl, jaký velký zmátek jsme dělali z toho, co stvořil. Proto on se stal člověkem. Vzal na sebe lidské tělo. Žil mezi námi. Jak jsme četli dnes ráno, on se narodil. Jako byl, jako mimino. Taky se učil, jak chodit. Učil se, jak mluvit. Potřeboval plenky. Potřeboval jako mámu, aby ho krmila. A ten stvořitel se stal stvořeným, aby nás zachránil. A to nás vede k druhému bodu, ke druhému důvodu, proč jsou Vánoce. A to je historický důvod.
historický důvod. Jsou lidé dnes, kteří říkají, že Ježíš Kristus nebyl skutečný člověk. Nebo o něm nic nevíme. A to není pravda. Ježíš Kristus byl historická osoba. A možná někteří jako říkají, jo, jo, ale budeš jen používat Bibli. OK? To je určitě hlavní zdroj, ale jsou pár zdrojů mimo Bible, které potvrzuje Ježíšovou existenci. Josefus Flavius byl kněz, vojenský vůdce, diplomat a historik. Je popisován jako možná nejvýznamnější a nejvzdělanější žid své doby. Jeho nejznámějším dílem jsou židovské starožitnosti, kde ve 20 svazích vypráví dějiny svého národa od stvoření od pádu Masady roku 66 po Kristu. V jednom z nich Josefus píše o občanských nepokojích v Judsku v době, kdy tam byl římský správcem Pilát Pontský. Nacházíme v něm následující odstavec. V té době tam žil Ježíš, moudrý muž, jenž činil podivuhodné skutky a učitel lidu, který přijímal pravdu s potěšením. Získával mnohé ze Židů i mnohé z pohanů. A když jej Pilát na návrh našich předních mužů odsoudil k smrti na kříž, ti, kdo jej milovali, nepřestávali o něm svědčit a rasa křesťanů, pojmenovaných po něm, ani do dnešní doby nevymřela. Všimněte si, kolik fakt nám tento úryvek přináší. Ježíš byl prý moudrý muž, činitel zázraků a učitel byl na příkaz Piláta Pontského ukřižován a založil novou lidskou rasu, nazývanou křesťany. Je to velmi zajímavé, protože Josef vůbec nebyl křesťan. Jo? Ale napsal to, co viděl, nebo co věděl v té době každý Žid Izraeli, že Ježíš Kristus byl skutečný člověk. Dalším svědkem je Suetonius, oficiální historik římského cizářského dvora, když roku 49 po Kristu vypukli ve velké židovské komunitě nepokoje a vykázal císař Claudius všechny Židy z města. Slovy Suetonia vyhnal všechny Židy z Říma z důvodu vytržnosti neustále rozněcovaných kvůli člověku jménem Kristus. Nebo Kristus. Další je Cornelius Tactus, římský guvernér Asie a další významný historik. Když římský císař Nero upadl v podezření z toho, že nechal rozpoutat obrovský požár, který v roce 64 po Kristu spustošil Řím, okamžitě se snažil svalit vinu na jiné. A Tacitus psal tohle, aby rozptýlil pomluvy, označil na viníky učitele lidí, všeobecně známe jako křesťany. Jejichž aktivity byly nechválně proslulé a uvalili na ně ty nejkrutější tresty. Původce jejich označení Kristus byl na rozkaz Piláta Pontského popraven za vlády císaře Tiberia. Že Tacitus, ten historik, měl jasnou znalost o Kristu i o tom, co se mu stalo. A tady si povšimněte historického zařázení Ježíše Krista do doby života a vlády císaře. Další svědek je Plinius mladší. Byl císářem Trajanem, ustanoven správcem Bitnie, což je teď součást Turecka, je popisován jako jeden z největších pisatelů dopisů na světě. Jehož listy získaly status literární klasiky. Měl ve zvyku písemně žádat Trajana o radu. A jeden takový problém se týkal způsobu, jakým by měl správně trestat rostoucí počty křesťanů v oblasti pod jeho správou. Plinius zaznamenává, že jeho postup byl velice přímočarý. Tady je co psal. Zeptal jsem se lidí,
kteří byli obviněni, jsou-li křesťané. Jestliže jejich odpověď byla ano, zeptal jsem se ještě po druhé a po třetí a varoval je před trestem. Pokud na svém prohlášení trvali, přikázal jsem odvést je na popravu. A jaký byl jejich zločin? Tady je, co psal. Měli ze zvyku scházet se určitého stanoveného dne před východem slunce, zpívat písně oslavující Krista jako Boha a zavazovat se přísahou, že nespáchají žádný zločin, nýbrž se budou zdržovat jakékoliv formy zlodějství, krádeže a cizoložství, zrady na své víře a sponěvěří svěřeného majetku. Z tohoto důvodu popravili je. A toto působivé svědectví dokládá, že v počátečním období už existovaly rostoucí počty lidí, kteří věřili v historičnost Ježíše Krista a byli natolik oddáni jeho radikálně vysokým požadavkům na mravost, že byli připraveni pro něho i zemřít. To jsou historické zdroje, které jasně ukazuje, že Ježíš Kristus byl skutečný člověk. Ale je důležitější, abychom chápali, že Bible i víc popisuje, kdo byl Ježíš. A možná je to dobré, abychom pochopili, že Bible není jenom jedna kniha. Bible je víc jako knihovna. Má 66 knih, sepsaných přibližně 40 různými autory v rozsahu více než 1500 let. F.F. Bruce, velmi známý teolog a bývalý profesor na univerzitě v Manchesteru, to shrnul takto. Písatelé psali v různých zemích, od Itálie na západě až po Mezopotámii a možná Persii na východě. Sami byli různorodními lidmi, které od sebe dělali nejen stovky let a stovky kilometrů, ale i naprosto odlišné společenské postavení. Jsou mezi nimi králové, pastýři, vojáci, zákonodárci, rybáři, politici, dvořané, kněží a i proroci, stany vyrábějící rabín a pohanský lékař. Nemluvně o těch, o nichž víme jen z dokumentů, které nám zanechali. Samotné spisy jsou rozmanitou sbírkou literárních stylů. Vedle typických biblických prorocích a apokalyptických textů zahrnuje dějiny a právo, náboženskou poezii, didaktické spisy, podobenství a alegorii, biografii a osobní korespondenci, osobní paměti a diáře. 66 knih, 40 různých autorů. A nejdůležitější ze všech, že skoro každý autor ukazoval na Ježíše Krista. A důvod, proč to je tak šokující, je, že často ty věci, které čteme o Ježíši, byly napsané více než 300, 700, někdy i 1000 let předtím, než Ježíš Kristus přišel. Tady je něco, co čteme v knize Izajáše. Izajáš napsal, kdo uvěří naší zprávě, nad kým se zjeví páře Hospodinova. Vyrostou před ním jako proutek, jak oddenek z vyprahlé země. Zemřel vsled ani důstojnost. Viděli jsme ho, ale byl tak nevzledný, že jsme po něm nedíčili. Byl opovržený, kde kdo se ho zřekl, muž plný bolesti. Zkoušený nemocemi, jako ten před ním si člověk zakryje tvář, jak opovržený, že jsme si ho nevzali, nebo nevážili. Byly to však naše nemoci, jež nesl. Naše bolesti na sebe vzal, ale domnívali jsme se, že je raněn,
ubit od Boha a pokořen. Jenž on byl poklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost, trestání snašel pro náš pokoj. Jeho jízvami jsme uzdraveni. Někteří z vás víte, a že to bylo napsáno, kdy 700 let před smrtí Ježíše Krista. A v té stejné knize autor popisuje přesně, jak se narodím. Rozmnožil si ten národ a zvětšil si jeho radost. Radovali se před tebou, jako když mají radost ze žně. Jako když jásaj přidělený kořistý. Protože jeho břemene, i hůl na jeho ramena, i žezlo jeho utlačovatele si rozdrtil jako v den Midianu. Nebude konce vzrůstu jeho panství a pokoje na Davidově trůnu a nad jeho královstvím, aby ho mohl upevnit a posilnit v pravu a spravedlnosti od nejnižší až na věky. Horlivost Hospodina zástupu to učiní. Panovník poslal slovo proti Jákobovi a dopadlo na Izrael. A 300 let před narozením Krista Michiáš psal: i ty, Betléme Efratský, který jsi nejmenší mezi judskými rody, z tebe mi vzejde ten, kdo bude vládnout nad Izrael. Ten jehož původ je odedáván ode dnů věčných. A možná mohl bychom pokračovat. Je další 258 proroctví, ale nech se vás zabít. Ale mohl bychom pokračovat a vidět, že i daleko předtím, než přišel Ježíš, že Bible prorokoval doslova, kdo Ježíš Kristus je, kdo bude, co bude dělat a proč tu bude. Vánoce jsou o tom, že Ježíš Kristus se narodil. Vánoce jsou historická tradice, když oslavujeme jeho narozeniny. Ale to nás vede k poslednímu bodu. Duchovní důvod Vánoc. Duchovní důvod Vánoc. Je vidět i dnes ráno, že Bůh nás stvořil a nestvořil nás jako otroky. Bůh nás stvořil z lásky. A to je vidět v tom, že máme svobodu, máme zdraví, máme všechno, co potřebujeme. Dneska jsme měli střídání, možná jste měli jako já, možná jste měli kávu, možná 2-3 kávy. Jako Bůh nejenom nás stvořil, ale dává nám všechno, co potřebujeme, abychom měli jako krásné a dobré životy. Dá nám všechno. A navíc Pan Bůh nám dal práci. Genesis 1:26 říká, že Bůh nám dal práci, abychom panovali nad světem. Ten důvod, já vím, že je to zní hloupě, ale ten důvod, proč vy panujete a ne ten pes doma. Ten důvod, proč člověk je venku a má svobodu a zvířata jsou v zoo, je, že Bůh vás stvořil a dal vás na prvním místě, že vy jste na vyšší pozici. To není nehoda. To není, že vy jste měli jako lepší šanci jako milion let zpátky. Ne, že Bůh vás stvořil a Bůh nám dal práci, abyste panovali tady na zemi. Ale to taky ukazuje na ten problém. Protože že místo toho, abychom byli vděční za to, že Pan Bůh nám dává všecko, co potřebujeme, abychom mohli dělat to, co nám dal, abychom mohli žít a pracovat a dělat ty věci ke jemu slávě. Abychom mohli mu poděkovat, říct: Pane Bože, děkuji ti, že dneska jsi mi dal synání. Děkuji ti, Pane, že ty jsi mi dal dobrou, úžasnou manželku, který taky mi pomáhá. Pane, děkuji ti, že jsi mi dal celou rodinu a že jsi měl jako děti a 3 krásné holky. Pane, díky za ty věci. Ne, místo toho, aby Markus Denny sloužil Bohu, místo toho, aby Markus Denny byl jako, jak se řekne, pokorný člověk. Markus Denny se chlubil a žil svůj celý život jako má všecko díky sobě.
Jako co jsem měl, protože jsem dobrý, že jsem lepší než ostatní, jsem důležitější než ostatní. A jsem používal všecko, co Bůh mi dal, ne pro Boha, ale proti Bohu. Jako já jsem byl pyšný, protože jsem měl smalý, dávno jsem měl vlasy, nebo že jsem hrál na saxofon, nebo jsem studoval tamhle a všecko, co jsem udělal pro sebe. A já vím, že vy jste stejný. Protože všecko, co jsem dělal, vidím úplně tam ve světě. Každý člověk chce být první. Každý člověk používá to, co má, ne pro Boha, ale proti jemu. A to je důvod, proč Vánoce jsou tak úžasné. Jenom jeden text stačí dnes ráno. Jan 3:16 říká, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. Že Bůh dal svého jediného syna. Kolik z vás plánuje dát darek své bývalé manželce nebo bývalému manželovi? Kdo plánuje dát dareček šéfovi, který tě vyhodil z práce? Nebo člověku, který na tebe zautoučil nebo tě ukradl? Nebo kolik z vás na štědrým dnu rozdá darky svým nepřátelům? To je absurdní otázka, já vím. Ale je to základní otázka. Protože proč Bůh poslal svého jediného syna? Proč Bůh miluje celý národ plný ateistů? Proč Bůh miluje lidi, kteří ho nenávidí, kteří přeji, aby Bůh přišel od existence? Bratři, sestry, přátelé, ten text říká, že Bůh tak miloval svět. Miloval lidi, kteří ho nenáviděli, že dal svého jediného syna. A musíme se zeptat, co to znamená dát. Co to znamená dát? Dal Ježíše jako dar, dal ho jako objekt? Písmo jasně vysvětluje, že dál znamená, že Bůh poslal svého syna, aby se stal zástupcem. Jako správný soudce Bůh bude soudit každého člověka na zemi podle jeho skutky. Na základě všechno, co jsme dělali. Každý člověk bude muset stát před svým stvořitelem. A to je velký problém pro každý z nás. Jako každý z nás tady chápe, co to je zodpovědnost. Že každý kluk je nějak zodpovědný otci. Každý zaměstnavatel nebo zaměstnanec je zodpovědný šéfovi. A je to stejný s Bohem. Že každý z nás musíme stát před tím živým Bohem. A on se zeptá, co jsi udělal s tím životem, který jsem ti dal. Jak jsi používal ten život? Jak jsi používal svoje tělo? Jak jsi používal svůj čas? Protože nic, co jsem ti dal, nebyl náhodou. To byl dar. Co budeme říkat, až před ním budeme stát? Ani jeden má výmluvu. A proto Bůh poslal Ježíše Krista. Dál znamená, že ho dal pro nás, místo nás. Ježíš řekl v Markovi 10:45, vždyť ani syn člověka nepřišel, aby si nechal posloužit, ale aby posloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Na závěr bych chtěl, abyste nad tím přemýšleli, jak úžasný to je, že Bůh dal svého syna lidem, kteří ho nemilovali i dodnes nemilují. A když čteme dál a čteme celá evangelia,
jak Ježíš žil a jak moc, jak velkou moc Ježíš měl. Když se díváme znovu, když se díváme na lidi, kteří vedou, ty politici, kteří mají vysokou pozici, aby sloužili. A vidíme, že ty vedoucí, ty politici jsou tak čistí a svatí a dobří, jak Trump používá svou místnost nebo svou pozici pro celou Ameriku. Chápeme, že to není takhle. Že Ježíš Kristus měl obrovskou moc a sloužil lidem. Viděl lidi úplně nemocný, slepý a nezdravý. A používal neustále svou moc, aby sloužil lidem. A místo toho, aby ti lidi mu poděkovali, nakonec ho zavráždili a zabili. Bratři, sestry, tento text říká, že místo toho, aby Ježíš Kristus nás potrestal, on vzal na sebe náš trest. A důvod, proč lidé potřebují Ježíše, je, že pokud ho nemají, zahynou. Nebo Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Víte, co je dneska neděli? Šedrý den je kdy? Úterý. A co dostaneme? Co dostanete? Co chcete? Jo, nějaké oblečení? Jo? Co? Nové auto? Jo? Já nevím. Ale můžu vám říct, že ty věci za chvíli budou pryč. Jako zkuste si pamatovat, co jste dostali minulý rok. Ani nevíme. Nejsou důležité věci. Ale tady je darek, který potřebuješ. Tady je dar, který každý člověk může používat nejenom dneska. Nejenom zítra. Ale tady je dar, který dává věčný život. Ježíš Kristus odpouští každý hřích. Ježíš Kristus může smázat naše hříchy, naše přístupky před Bohem. A může z nás dělat čistý, svatý, radostný lidi, kteří pochopí, proč jsme tady, jaký je důvod života. Co máme dělat s těmi životí, které Bůh nám dal. Jestli nemáš ten dar, jestli chceš taky jako poznat toho Boha, který tě stvořil, jestli chceš přijmout to spasení a tu milost, kterou Bůh nabízí skrze svého syna, nemusíš dělat nic víc, než ho prosit. Musíš vyznávat, že Bůh tě stvořil, že místo toho, abys žil pro svého stvořitele, že používáš všecko, co ti dává proti němu. Vyznej, že vidíš svou hříšnost, vyznej, že vidíš své hříchy, volej k Pánu a on tě vyslyší. A on ti dá největší dar ze všech. Amen. Pane Bože, děkujeme ti za Vánoce. A děkujeme ti, že můžeme i dneska tě oslavit, že můžeme pochopit ten důvod Vánoc. Proč jsme tady a proč máme to, co máme. A děkuji ti, pane, za ty lidi tady. Pane, děkuji ti, že jsi jim dal život, že mají velkou hodnotu, že jsou velmi důležité, jsou vzácné lidi, pane. A miluješ každého člověka a proto jsi poslal svého jediného syna za nás. A pro nás. Děkuji ti za ten dar. Prosím tě, abys nám otevřel oči i víc, abychom pochopili každý den to, co máme v Kristu. Děkuji ti ještě jednou za to, co děláš tady mezi námi
A co děláš nakladně, používej nás, Pane, ke tvé slavě, ve jménu našeho Stvořitele, ve jménu našeho Spasitele Ježíše Krista. Amen. Amen.